Národní zemědělské muzeum přichystalo ve svém pražském sídle na Letné novou expozici věnovanou rybářství. Slavnostního otevření se zúčastnil i ministr zemědělství Marian Jurečka, předseda senátu Milan Štěch, starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský a další významní hosté. Tak stojíme v expozici rybářství, nové zážitkové expozici v Národním zemědělském muzeum, kde zveme všechny návštěvníky nejenom Prahy 7, ale celé Prahy České republiky. Je to expozice pro děti, najdou si tady řadu exponátů, kterými si budou moc rád. Je to expozice o rybářství souvislostech, takže tady se o rybářství jako o produkčním rybářství, ale taky o sportovních záležitostech, o kvalitních českých potravinách, to zvináří úplně všechno. Expozice je věnována jak historii, tak i současnosti českého rybářství a rybníkářství. Odpovídá nejmodernějším trendům v oboru. Jejich charakteristickým rysem je interaktivita a také celá řada živých exponátů v podobě našich sladkovodních ryb. Expozici oživují velká akvária se živými sladkovodními rybami. Návštěvníci tak uvidí například sunce, štiku, kapra a nebo krmné plotice. Expozice využívá velké množství audiovizuální techniky a zapojení zvukových i animačních technologií, 3D prezentace a panoramata krajinných prvků povodí. Spokojené budou nejenom rodiny s dětmi, ale taky běžný návštěvník, také dospělí lidé, také školy.